Víš, že natočíme dneska nějaký video pro Tommyho? Asi ne, hele. Tak je to posilovací. Asi ne, hele. Přestaň mě prosím natáčet, buď tak laskavá. Má Facebook Tommy? Má, no. Tak super. Ale nemá tě přátelí. Já se ho přidám, my se s kamarádíme. Co? Že je Tommy. Tommy. To je... Michal. To je takový jeden kluk. Že má rád Tommyho Hilfigera. No. To jsme rádi, Lukáš, že si z toho děláš domácí video. To bude vaše domácí video, obajte se ho pouštět po večerech. Svojí kariéru v kinematografii právě tímhle kusem. Ty právě budeš na historickém snímku. Tak jsem ukaž něco pořádného. To radši natoč bětku. Ne. Tak tam bude Petr s Basťou, no. Uděláme sestři nejlepších Bastiových kousků. Ještě, že to ten Bastě zachránil, když ty už si nic neukázala. Tak ještě pozdrav Tommyho. Ahoj Tommy.